I'm ready. Tak, jak můžete vidět, mám trénink v pondělí ráno. Včera jsem měl sparingy, grappling. Tak lužno. Nic těžkého doufám, že nebude. I když už ta rozcvička mě docela vyčerpala. Tak uvidíme, no, co ještě trenér tady vytáhne z rukávu. Ale všechno v pohodě, zatím příprava v pohodě, Leo je fakt profík, protože přejezdí k našim kamarádům do Polska, kde trénujeme vlastně s Marcinem Heldem a s Blechčinským a těmhle klukama, kteří už mají něco za sebou. Myslím si, že je dobrý, když vydrží zdraví, tak to bude dobrý všechno. Ty, já jsem rád, pro mě to byl vždycky sen tam bejt, nebo aspoň někoho mít, tak se si to splnil a myslím si, že oni teprve jakoby první organizace, co má hlavu a patu, protože když jsme byli na tom Koloseu zlém, vlastně na posledním zápase, tak byl absolutní servis, to jste neviděli, jakoby, já nevím co všechno, od toho, že každý měl 3 kila banánů třeba plácnout, 10 litrů vody v šatně a takhle, to tady prostě nikdo ještě neudělal, no. Docela dost, no. Jak na fotbale, no, bylo tam asi 56 tisíc a celkově ty Poláci jsou jiný, no. Měli fandit a hlavně, že nastupovali ty kluci z té Varšavy nebo takhle, tak bylo to prostě jinačí, no. Je to samý, já nevím, Sparta Slávie, když se hraje, tak asi takhle kotel tam byl, no, jakoby. Že se fandilo na obě strany, že fandili, že přáli kolikrát tomu oponentovi, tomu polskému a takhle, jako fakt dobrý to bylo. Že nejsou věšitný, no, ty fanouci, no. Fanděj, no. Kurva, fanděj. Jo, vím o něm hodně, já hodně sleduju KS, jenom tu polskou scénu. Pokračujte, jo, to je naše. Jo, jak sleduju hodně tu polskou scénu, tak o něm vím už dlouho. A nevím, jaký má skoro třeba 17-7, ale většinu zápasů KSV, jakoby, což nejsou lehký zápasy. Poslední zápas taky na tom Koloseu měl zápas, viděli jsme ho, že dostal naskočený koleno, který normální lidi by asi uspalo, ale on to upinkal úplně v pohodě a ještě na body prohrál sice, ale je fakt dobrý, ten Šimanský je tvrdák, no. Ale myslím si, že to bude dobrý. No, mělo by to být dobrý. Uvidíme, jak to půjde dál, jako určitě jako tohle, aby to bylo super. I pro gym nebo takhle, ale uvidíme, jak si nebíhat, no. Protože oni tý 70 nejsou zrovna úplně lehký soupeři nebo titul. Tam jako když to tak je to Paranise nebo Paradise nebo co ne. Paranas nebo takhle, jako je ten černok z Francie. A ten umí a zná, no. A je docela i rychlej, zbytečně. KSV debut v Koloseu. Asi moje nejlepší životní zkušenost. Bál jsem se, že budu hodně nervózní, ale nakonec jsem to dokázal, tu nervozitu přetavit a myslím, že jsem podal asi jeden z mých nejlepších výkonů a ten zápas patří mezi mých top 5, takže já jsem byl nadšený a zážitek na celý život nepopsatelný a doteď z toho těžím. Atmosféra na tom Koloseu byla neuvěřitelná, ale 50 tisíc lidí to ani nevnímáš. To
jak ty lidi vlastně byli daleko od tebe, tak já jsem si připadal, že jsem tady v tělocvičně. Takže bylo to příjemný, jako představoval jsem si to prostě takhle. Kdo zná Octagon Underground, ví, že tam mi to sedělo, protože tam nebyli prostě lidi. A já to mám rád, když to takhle je. A to není nic proti jako fanouškům, je to můj prostě pocit, který v sobě prostě mám. Ale naučil jsem s tím pracovat a teď si od lidí beru energii. Takhle jako sparring partner je jako tvrdý, vždycky ty sparringy s ním jsou skoro jako na 100%, takže jako dře, maká, ale jako je vidět, že chce vyhrát. Sleduju, že má zápas s Šimanským, já toho kluka znám z Červeného smogu, já tam jako občas jako jezdím na sparringy v přípravě, takže už jsem s ním sparoval a jako je dobrý, ale myslím, že ho může v pohodě vyhrát. Já si ho hraju. A ty? Brichta, vín. V KSV mě taky překvapilo, jak bylo o nás postaráno na tom turnaji. Tam bylo všechno od A po Z. Co si člověk dokáže prostě vybavit, to tam bylo. Takže to bylo neuvěřitelné. A byl jsem hrozně vděčný za tu možnost, že prostě... To se ani nedá popsat. Tam jsem, i když jsem měl jako debut, šel jsem třetí od spoda, tak o mě bylo prostě postaráno jako až neuvěřitelně, takže za mě super. Roman je neuvěřitelně zkušený borec, má hodně zápasů. Dá se říct, že KSV ho vychovalo, vlastně tam má většinu zápasů, takže je to opravdu dobrý a kvalitní borec, je to vtipálek trošku jako já, takže si docela notujem. Je to 1-0 pro něj, na tom mě dostal. Ale já za to nemůžu, já prostě Pitbull značku nenosím, já se omlouvám, ale jak jsem mohl vědět, že tam něco prostě nemám. Kdybych měl svoje triko, tak mě nedostane. Moje cíle je finanční nezávislost. A to asi MMA nedosáhnu. Takže jaký mám cíle? To už jsem dosáhl. Jsem nejrychlejší rostoucí youtuber na Československu. Jsem v Česku jednička v 70. A teď akorát mám už jenom politický cíle, politické ambice. Vyzkoušet si komunálky a potom uvidíme, co se stane. No. V KSV mám cíle podávat hezký výsledky, abych na sebe byl pyšnej, abych se na sebe mohl podívat do zrcadla, že vlastně proč trénu, proč mám takový divný koníček, jaký mám, a že to k něčemu je, takže chci být prostě na sebe pyšnej, chci, aby kluci kolem mě na mě byli pyšní, máma, aby na mě byla pyšná, a to je všechno. Jako dřív jsem měl ambice, že prostě chci být nejlepší, ale to si nebudem nalhávat, to už asi nikdy nebudu, ale prostě chci se přiblížit tomu, abych já se sebou byl spokojený. Takže vysoký cíle a ne nízký cíle a nízky naplnit, ale pokusit se alespoň z poloviny nebo ze tří čtvrtin naplnit ty vysoký. Chci prostě na co šáhnout, vědět, že nestojí za hovno. Searching for the glory, how could you ignore me? Write my own story, I'm about to write. Byl jsem teďka týden v Polsku na soustředění. Jak můžete vidět,
stojí to za hovno, takže je potřeba trošku naladit, ale jen trošku účes, schodit bousy a prostě dát se trošku do gala, ať trochu vypadám. Takže Jessica se mě tady dneska ujme. Je to tak? Vzala se na mě brejle, tak uvidíme. Tak pojď, pojď do mě. Tady, to jsou krásný, to jsou 156. Jako vždy. A teď by mi přinesli mojito. Jak jsem se dostal k bojovým sportům, tak dá se říct, že docela náhodou. Možná, že i omylem. A jako první moje větší taková zkušenost s bojovými sportama bylo, když mi bylo 13-14 let. To jsem začal s thajským boxem, protože MMA tady ještě nikdo jako úplně neznal. MMA jsem začal trénovat tak nějak 15-16 let, tam se to lámalo, kdy jsem vlastně kombinoval thai box s MMA, zápasil jsem vlastně oba styly a to se vlastně nezměnilo doteď. Zápasím oba styly a je mi 25, takže 7 let zápasím kickbox i MMA, no možná je to blbost, nevím, ale mě to prostě baví, tak nevidím důvod, proč nevyužít můj kickbox, moje MMA, no. Takže takhle jsem začal a takhle asi skončím. Baví mě to oboje stejně, nedá se říct, jestli by mě víc bavil thai box, nebo bavilo MMA, nebo víc bavil kickbox. Baví mě to kombinovat, baví mě prostě oboje stejně. Takže mám prostě lásku pro všechno, co se týká násilí. Ne na ženách. Hele, dřív jsem ještě dělal judo, ale to bylo z donucení prostě. Ten sport nebavil a to bylo strašný. Na to nebudu vzpomínat, nechci na to vzpomínat a hrozný prostě, nebavilo mě to. To bylo, já nevím, tak když dáš obézní dítě a jde na fotbal, že jo, tak taky sedí na lavičce a nehraje. Tak na tu se soustředím teď hlavně. Hlavně se teď soustředím na YouTube. V tom bude asi spíš moje budoucnost, nebo co se prostě vydělávání peněz týká, tak v tom je prostě budoucnost. Spíš než v MMA. Mně se to tak doplňuje, ano. Jako, jak jsem říkal, už se opakuju po miliontý, prostě to jde ruku v ruce v mém případě, že prostě MMA propojuju s těma, s videem a s podcastama. No. Na YouTube 32 tisíc, na Hero Hero 1400. Tak nějak jsem chytře využil ten svůj ksicht, aby byl trošku ku prospěchu věci. Tak spíš bojový sporty jsou tady, aby se zbudoval jako značka. Jestli si někdo myslí, že se jako bojovýma sportama tady dá živit, tak je na pěkně velkým omylu. Protože nedá. Pamatuju si, no, když jsem zápasil a ještě pomalu jsem byl v profi a ještě jsem platil startovní pomalu, takže a není to tak dávno. Ale stejně je to prostě na hovno. V první řadě určitě můj humor, který zaujme, to je, myslím si, co lidi na YouTube ocení. Trošku i kreativita a taky to, že prostě už jsem absolvoval spoustu rozhovorů, spoustu podcastů, vím, jak se mám s lidma bavit a to je velmi důležitý. Na tom YouTube samozřejmě, i v reálném životě. For your winner,
by split decision. Leo Richter. Leo Richter takes the win by the narrowest of margins on a split. What a win for the young Czech. Tak je pravda, že nebývám moc často spokojený se svým výkonem a když se mi podařilo předvíst de facto všechno, skoro všechno, co umím před tolika lidma na KSV, Debu, Koloseum. Podařilo se mi vyhrát nad takhle těžkým soupeřem. Tak ano, jako měl jsem z toho radost a hlavně jsem cítil docela jako, že je na mě vyvíjený tlak. Jediný a první Čech, kdo na takhle jako velký akci zápasil. Takže jsem prostě cítil, že mám trošku břímě na ramenou a bylo to pro mě takový hodně velký zadosti učinění, že vlastně jsem to dokázal, že jsem si splnil takovej svůj sen a měl jsem takový zrovna špatný období, jako že se mi posouvaly pořád zápasy a už třeba to byl po třetí zápas posunutý. A já jsem furt držel váhu a opět jsem si říkal, tak tyhle, já se snad na to vykašlu. No nevěděl jsem prostě pořádně co, jak, co se sebou. Protože když se furt připravuješ, najednou se to posune po první, po druhý, po třetí, tak jsem byl jsem z toho jako hodně špatný, hodně špatný. A když se mi podařilo ještě ukázat, co ve mně je, co víc si přát? Skvělý, super, ještě teď na to jako, není to tak dávno, jsou to kolik, 3,5 měsíce? Červen. Červenec, srpen, září, 4 měsíce. 5 skoro. Super no, tam není asi ani už, co bych k tomu měl víc dodat. Tak je to docela těžký, když prostě zápasíš a máš 5-6 zápasů a furt a ty neumíš říct ne, tak máš prostě chvíli k tomu chuť, chceš trénovat, pak najednou se ti prostě nechce, tak se to střídá ve vlnách. Není to furt jako stoupající nahoru, ale hodně tam prostě jsou takový ty vlny. No. Minulej rok zrovna nedá se říct, že by se mi nedařilo, jsem měl kolik 5 nebo 6 zápasů, všechny jsem vyhrál. Takže jako s tím jsem byl spokojený, ale stejně prostě už jsem neměl v sobě úplně takový ten oheň, co bych si představoval. Ale jsem pomalu začínal chápat, jak bojový sporty jako fungují. Vytvořit si svoji tvář, svůj značku, být vzorem pro ostatní, nepřestat zápasit, být aktivní, ale rozumně do toho budovat něco, čím můžeš i přidat něco lidem. Nějakou přidanou hodnotu. Co si z toho sportu vezmeš, tak bys měl prostě vrátit i zpátky. A nemůže si člověk furt jenom brát. No. Jdeme na jídlo, dáme si kávu, čaj, trošku se občerstvíme a ten kamarád, to pak představím, je to majitel podniku, kde natáčím podcasty, tam vám, to vám taky potom ukážu a to bude potom pro dnešek asi finish. Už je 1 hodina a já mám docela hlad, takže tak no. Tohle je jeden z mých nejbližších kamarádů, přátelů, Mansur. Jemu vlastně i patří kartel, kde natáčím a realizuju svoje podcasty. Tam se taky půjdeme podívat a už se známe nějakou dobu a vlastně dá se říct, že Mansur i tak trochu inicioval, trošku mě i dotlačil k té mý YouTubeové kariéře, dá se říct. Za což mu
jsem vděčnej a zavázaný. A mně se líbilo, jak jsi říkal, když rybářovi dáš rybu, yes, tak ho nakrmíš, no. Ale když ho naučíš rybařit, tak bude krmit celou vesnici. Takže... Stalo se, vesnici nekrmím, mám jenom, krmím bohužel jenom svého kolegu Jenise. Aspoň někdo, na začátek. Jo, takže dobře nakrmím, to nakrmím pěstí do břicha. Spotky dostane. Jo. Jenis, ty dostaneš spotky, ty jsi měl narozeniny. Já vlastně, no. Čtyři, no, tak... Teda předevčírem. Dobrý, v primátu to tě to čeká. Já si to budu pamatovat. Ale já si myslím, že Leo je velká osobnost, zajímavá, sympatická, má svůj vlastní styl humoru, dobře se vyjadřuje. Spousta lidí si třeba může myslet, že MMA fighter je hloupější nebo nemá tak dobrý osobnosti mezi lidma, ale u některých je to možná pravda, ale u Lea to pravda určitě není. Takže by byla škoda nevyužít jako ten talent i na něco jiného a nerozvíjet tu sociální stránku té věci, takže už jsme se o tom bavili, on to chtěl dělat, měl k tomu nějaký nápady, takže bylo to jenom udělat první krok, ten jsme udělali a od té doby to Leo už vede komplet dopředu sám. Neřekl jsem, že je chytrý a sečtělej. Je tak, tak. Máš hlad? Mám si něco. Já mám hlad jako svině teda. Mám si něco. Jinak, nacházíme se aktuálně v IPA Café. Tady chodím na kafe, na oběd, pro dort, pro všechno. Nejlepší podnik. Na kávu minimálně. A na takovej ten brunch taky. Miluju to tady. A se děkuji moc, že se tady můžu stravovat. Zdravě. Turecký vejce, vajíčko, bílý jogurt, avokádo, špenát, černý čaj, jemně perlivá voda, fitness lifestyle. Já jsem spoko. Teď se nacházíme na místě činu. Tady natáčím podcasty. Podnik se jmenuje Kartel. Je tady Šíša. Je to v centru Prahy a jak jsem říkal, ten nápad s těma podcastama a s tím YouTubem vzniknul relativně nedávno, ale na to, jak vzniknul nedávno, tak myslím si, že slavím docela velké úspěchy. Pamatujete, jak jsme vylosovali 10 lidí, aby šli se mnou do kina? Tak jeden z nich byl náhodou Leo Brichta. Neskutečný zápasník. MMA, ale on zápasí v Polsku, jmenuje se to KSV a víte, co to je? Konfrontácia štuk války. No, takže to je polské MMA. Byl u mě i Andrej Babiš dokonce, z fotbalistů třeba Alex Král. Dál, kdo tady byl, nedávno jsme tady měli vlastně jednoho zápasníka z Clash of the Stars, malý z Miozel. To je opravdu neobyčejný člověk za mě a doporučuji si ten díl pustit, ale jak říkám, podcast jedou tak 6 měsíců, půl roku, mám za sebou přes 20 dílů a proč si myslím, že třeba moje podcasty jsou tak úspěšný, protože já jsem jich už docela dost absolvoval. Absolvoval jsem i spoustu rozhovorů a vím, na co se lidi ptát nebo neptát. Podcast Brichta Talk vám přináší Kartel. Ahoj, já vás zdravím. Vítejte u, nechci tomu ani říkat podcast, jsme tady prostě tři kámoši, je to takovej chat. Můžeme tomu říkat Brichtong třeba. Moje jméno je Leo Brichta. To, že to bude úspěšný, jsem věděl hned od prvního dílu. Protože jsem to z toho prostě cítil. To je, já nevím, jako... Nechci, aby to smrdělo pořád samochválou, že tady mluvím jako proč. Samozřejmě podcast
nejvíc podcast, který se mi líbí, tak má třeba Steak. Tím ten mě hodně baví. Nebo i dá se říct podcast bez názvu, taky vlastně Vláďa Videos. Nějaký podcasty jsou lepší, nějaký horší, taky záleží, jak si sedne ten vibe. No ale od prvního dílu jsem tak nějak cítil, že ta chemie funguje. Že to nejsou, že ta chemie mezi mnou a tím hostem, že dokážu se naladit svým způsobem na ten jeho vibe a nějak to tak jako sladit. I když třeba nejsou to úplně tak extrémně obsáhlý díly, každý má hodinu, hodinu a půl, tak si stejně myslím, že si z toho dozvíš hodně, hlavně jak říkám, o tom hostovi. Ale můj YouTube kanál není jenom o podcastech, samozřejmě dávám tam i jednou za čas nějaký vlog z přípravy z mého dne. To jsem sice teď dlouho nedělal, protože moje vlogy běžejí na herohero.co/teambrichta a tam přidávám vlastně vlogy, co dělám přes víkend, co dělám třeba v týdnu, nebo teď tam jsem nahrál něco z kempu z Polska, teď tam taky vlastně nahrávám, co jsem byl v Polsku trénovat a tam spíš si myslím, že to ty lidi bude zajímat, protože když už mi vlastně za to členství platí, tak já jim chci dát nějakou formu té zábavy jako zpátky a co můžu udělat lepšího, než natočit, jak vypadá vlastně můj den mým pohledem. Teď bych vás rád všechny pozval na můj zápas s Romanem Šimanským 14.10. v Třinci. Ten zápas bude skvělej. Chci se ukázat v tom nejlepším světle. Chci ukázat takzvaně whole package. Bude to skvělej zápas. Já se na to moc těším. A Roman je velmi kvalitní, velmi dobrý soupeř. Já se budu snažit nic nepodcenit. Vím, že nic nepocením, nic nepoceňuju. Jeho nepoceňuju, jsem si vědomý jeho kvalit, ale taky vím, čeho jsem schopný já. Každopádně od toho zápasu můžete čekat úplně všechno. A doufám, že dorazíte 14.10. do Třince. Budu si moc vážit vaší podpory, vezmu si vaši energii a chci to ukázat v zápase. Takže tohle byl den se mnou. Moc krát vám děkuju, že jste sledovali a vy víte, kdy se vidíme a kde. Už vám to znova říkat nebudu.